Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování Let's Play kariéry manažera Jürgena Kloppa v Leverkusenu ve FIFA 23 a vítám vás z období, které je takové všelijaké. Výkony nemasté, neslané, občas zazáříme, občas je to bída, potřebujeme nějakou konzistenci do té naší hry a do těch našich výkonů a výsledků a uvidíme, jak se nám v tom povede. Čeká nás velmi důležitý zápas, čeká nás odveta proti Portu. Potřebujeme jednoznačně už vyhrát v Lize mistrů, zatím pouze remízy nebo prohry a musíme zabrat. Máme štěstí na vývoj ve skupině, kde, jak vidíte na obrazovce, se to vyvíjí dost vyrovnaným způsobem, takže i když jsme dvakrát remizovali, jednou prohráli, tak pořád jsme blízko i v podstatě prvnímu místu. Zbývají už ale jenom poslední zápasy, odvetné, takže uvidíme. Musíme si s tím poradit co nejlépe, ale samozřejmě také i s ligou, takže uvidíme, jak nám to půjde. Já vás tady všechny vítám, zdravím, moc vám děkuji za podporu, za lajky, za komentář, za tipy na hráče, díky všem, je jich opravdu celá řada. Někteří posíláte ty vaše tipy často znovu, já je nepřehlížím, nebojte se, poznačím si je, prohlédnu si je, dám je skautovat. Ale je těch typů strašně moc, takže to trvá, než se k ním dostanu, než se k nimi prokoušu, než se ukáží v těch videích. Takže chce to jenom trošičku trpělivosti z vaší strany a moc vám děkuji za tipy a za vaši přízeň. A teď už pojďme dál. No a je tady první zpráva Wagnera z České republiky, Konrad Čech. Tak to je trefné, ale bohužel moc nadějně nevypadá. Denis Novák vypadá trošku lépe a můžeme s ním zkusit smlouvu podepsat. Martin Kadlec nás moc nezajímá. Tak Konráde. Tak to je chytrák. Se nám tady převlíkl, trošku si změnil účes a myslíš si, že ho znovu přijmu. Zajímavá schoda náhod. Dva Konrádi Čechové v jednom reportu, tohle je Golman, ale jeho odmítneme. No ale máme tady ještě Šumiho zprávu, ten je v Německu. Oli Herman, nevypadá zle, Torben König, takže král. Že bychom měli dva krále, jednoho českého, jednoho německého. Nebudeme mít Till Becker, nic. A Emil Keller vypadá o fous lépe. Co je pod 50, to je běh na extrémně dlouhou trať, myslím, že Herman a Novák budou propuštěni. Dobře, tak na podruhé, tak na potřetí, strašně pomalu to reaguje na ovladač oproti FIFA 22 v těch menu a tady Denis Novák, který bohužel bude muset své štěstí hledat někde jinde. Takže z těch nových to vypadá, že zůstal pouze Emil Keller, 51, 15 let, potenciál možná slušný. Střední záložník, tiskovka před velmi důležitým zápasem. Tak co pro nás máte, na papíře to vypadá, že kvalita týmu je podobná, jak k tomu zápasu přistoupíte a budeme chtít vyhrát. To je náš přístup, musíme předvést dobrý výkon. Prohráli jste 3-1 v posledním zápase, máte na to, abyste zvítězili. Nezopakujeme ty stejné chyby, alespoň v to doufám. Snad nás nenachytají na švestkách. Rozkolísané výsledky, ano, to jsem mluvil v úvodu videa. Jak na tu formu reagujete? Já věřím, že se zlepšíme. Ten Hudson Odoi je nějaký divný, on je snad nějaký nemocný. Prostě máme hodně malý kádr. Obecně není většinou moc problém s tou zápasovou praxí hráčů. A daří se to rotovat a dávat je do tréninku, takže jsou všichni většinou na zelené, v pohodě. Ale Hudson Odoi, když teď hrál skoro všechny poslední zápasy, i když nastupuje do tréninku, tak prostě nemůžu ho odlepit z nějakých 30, 40, max 50 té zápasové praxe. Nevím, jestli má nějakou nemoc nebo co, ale je s ním velký problém oproti většině ostatních ho udržet v té zápasové praxi, tak uvidíme. Na tohle finální složení, na zápas Sportem, na Estádio da Dragão, Hudson Odoi, Šik, Belarabi, Virc, Palacios, Arangis, Hinkapi, Tapsobatach, Fosumencach, Hradecký. Ticho před bouří. Poslední momenty klidu,
než začne válka. Bude to bitva. Oba týmy mají stále velké šance na cokoliv v téhle skupině. Klidně i první místo je stále ve hře. Porto a minulém zápase bylo velice nepříjemný soupeř, bude to tak i dnes. Ale pokusíme se je pozlobit trošku více, vyvarovat se našich minulých chyb. Držte palce, dámy a pánové. Jsme připraveni, Porto bude u míče. A pojďme začít aktivně, ale ty vole. To prošlo kolem Fusumensahovy nohy. Galeno si drží ten míč, teď už ale nemá úplně příliš možností a Fusumensah klepl do balonu. Bude z toho rohový kop. Tak hnedka v úvodu šance pro soupeře, pojďme tu blížší tyč tam co nejvíce pokrýt. Ještě Galeno, Pepe, tam někdo leží, což způsobí, že hráč Porta není v offsideu. Trenér samozřejmě nechce vidět. Ale zvedal se celkem rychle, to vypadalo z toho replaye, přitom jakoby, když ta akce plynula živě, tak se mi zdálo, že tam jakoby leží nějak dlouho na zemi. No a je tady další rohový kop. A tentokrát vzdálenější tyč. Dobře, tak zase bližší. O, podívejte se, celý tým Porta v naší šestnáctce. A míč v naší brance. Opět. Problém, na který narážím často. Zase, než se prostě podařilo přepnout na správného potřebného hráče, tak to končí gólem. Psali jste mi něco v komentech o tom, že je defaultně nastaveno nějaké špatné přepínání hráčů v nastavení, nějaké adaptivní a že to je špatné a že každý doporučuje nějaké klasické nebo nevím jak se to jmenuje, tak nějak jste to psali v komentech. Takže se na to zkusím podívat. Nevím upřímně, jaký je mezi nimi rozdíl. Ale dělá mi to zatím problém ve FIFA 23 a často prostě, ať už to přepínám manuálně nebo klasickým přepínacím tlačítkem, oběma způsoby, tak prostě to hra přepíná na nevhodné hráče. Ale to je vedlejší. Skvělý start, pohádkový start pro Porto na jejich stadionu. Ale my se nikdy nevzdáváme. Hudson Odoi. Tam bude Aranguiz. Šik se tam ještě nějak zkusí prodrat. To bylo chytré, protože to vypadalo, že budeme nahrávat. Ty vole, zase. Co je, to je prase? Tak to není možné. To není možné. Aby golman přes půlku hřiště pustil střelu, kterou bych i já trefil prudčeji. A jde přímo na něj, po zemi skoro. Tak to byl zákrok a la hodně opilý 15-letý kluk, který v životě nehrál fotbal. I ten by to pravděpodobně chytil, tak tohle byl asi nejhorší zákrok, co jsem kdy zatím ve FIFA 23 viděl. To byla naprostá šílenost. Tak máme zaděláno na pořádně těžkou práci. Okamžitě po startu utkání prohráváme už o dvě branky. Ta Liga mistrů je pekelně těžká. Aranguiz, Fosumensah, Belarabi. 2-1. Hokejová kanonáda. Je opět tady. Šik snižuje na 2-1. A jsme zpátky ve hře. Tak. Diváci neví, jestli mají brečet, vztekat se nebo slavit. To je emotivně hodně vypjaté utkání. Patrik Šik, klíčový gól, kterým snižujeme na 2-1. To bylo dobré, ten hlasatel. Takové smutné štěňátko, jak hlásil ten náš gol.
Palacios, výborne. Bežte tam, bežte tam. No, ešte bojuj. Ty vole, tam som nechtel. Škoda, škoda. Galeno. Propasíruje to tady na Otávia. Kterého nezastavíme. Ty zákroky kolečkem nemají smysl víceméně. Jakoby tělem. Když zepředu nabíráte nohou kolečkem hráče, tak pohoda. Ale když stíháte hráče dozadu, tak jakoby hráč používá tělo a ruce. Ale má to nulový význam a nulovou efektivitu. Na ty těžší obtížnosti nijak toho hráče nespomalíte nebo nezastavíte tím. A tady teďka brutálně to podcenil ten hráč, který teďka umožnil Šikovi tady proběhnout. A doufejme, že si tam bude zabíhat náš borec. Obrovská šance Hudson Odoi těsně minul branku. A to se nelíbí. Tohle počínání jeho svěřenců domácímu kouči. Tady Hinkapí dobře zdvojili s jeho kolegou toho hráče, ale nakonec přesto míč nemáme. A teď pozor, tam je Děura a přesně tam také míč jde a je to střela z první, je Hradecký. Tentokrát chytá. U těch golmanů zatím vůbec nevím, co si o nich mám myslet. Názory se liší. Někteří tvrdí, že chytají otřesně, že vůbec nic nechytí. Někteří, že chytají neskutečně, že chytí všechno. A já jsem zatím zažil za tu dobu, co hraju FIFA 23, obě ty varianty. Prostě zápasy. Pozor. Kdy ten golman chytá jako bůh a je neprůstřelný z jakékoliv pozice, z jakékoliv situace. A pak zápasy, kde chytá jako by v životě nestál v bráně. Wirtz. Zkusím to potáhnout co nejdéle a překvapit golmana. Ještě... Patrik Šik a jeho druhá branka a je to branka vyrovnávací. 2-2. Tak tady jsem upřímně nečekal, že vyhraju hlavičku. U té dorážky. Tady to chci vidět ještě jednou. No, tady to byl trošku laxní přístup té obrany. Vypadalo to, že Pepe si říkal, jo, zadu to v pohodě zvládne beze mě. A zadu si říkal, tyhle, to bude Pepeho práce. Nakonec se tam zadu jako k Šikovi přiblížil, ale už bylo pozdě, už byl dobře postavený a hlavou poslal míč do odkryté klece. Takže 2-2. Tak po půl hodině 4 góly. Kosta, pěkný míč na křídlo na Otávia. A Hinkapí musí dozadu na Hradeckého. Ten ale nemá moc času. Měl by se toho míče rychle zbavit, než to podělám. Tam je volný Wirtz. Zkusí na Šika. A co Hudson Odoi, který se řítí kupředu. A skvělý golman. Tak jako jedno se tomu upřít nedá. Ty zápasy jsou jako fakt akční a spousta akcí a spousta šancí na obou stranách. Je to takové dramatické. Trošku příliš možná, ale uvidíme, až se časem objeví třeba nějaké kvalitní slidery, aby to působilo trošku lépe, realističtěji, fotbalověji. Konec poločasu se blíží. Tapsoba. Wirtz. Ty vole, co to bylo za přihrávku? Tady Arangis. Napřál zpoza 16 na prudkou bombu. A v závěru poločasu to mohl být obrat. Nestalo se. Tohle bude ale konec. Poločasu, tady už žádná další akce nenastane, takže 2-2 po první půli. Tak uvidíme, co nás čeká v té druhé. Jsme u míče jako první. Konkrétně Florian Wirtz.
se kterým se už brzy budeme loučit, protože bude odcházet do Manchester City, který vyplatil tučnou výstupní klauzuli. Bellarabi pomůže mu tady v Osumensách. Tam je Wirtz, který se tam dostane k míči. Ale skvělý Pepe teďka ukázal své zkušenosti. A je tu rohový kop. Pojďme to jakoby nadebrat trošku více, aby ten míč letěl větším obloukem. Škoda. Ještě Tapsoba, ale nenašel nikoho, pouze Galena. A tak Arangis upaluje zpátky. Pozor na té pravé straně. Pokryto, ale zabíjá si tu středem frajer. Galeno, výborně. Co je? Co se děje? Teď nevím, co se stalo, teď jakoby to vypadalo, že se přestává hrát, pak se zase hrálo, pak se to nakonec přerušilo. Už jsem se lekl. Netuším, co se tam stalo, ale každopádně nemůžu hrát. Střídání ale neproběhlo žádné. Arangis, Palacios, Hudson-Odoi zpátky, Šik. Pepe, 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 Pepe. Nesmrtelný Pepe. Dobře si to mezi nohama Galeno poslal dále. Mateus. A tah, úspěšnější. A teď tah na branku chceme vidět. Wirtz. Šik. Odoi. Wirtz si tam říká o míč, ale vůbec se s Odoiem nepochopili, špatně se tam rozestavili. A darovali jsme Portu míč. Přes tu pravou stranu jsou v tom druhém poločase hodně nebezpeční a aktivní. Ty vole. Doufám, že tam někdo pokryje 16. toho druhého hráče, když já půjdu po něm. Povedlo se. A dobře to vyřešil Tapsoba, je to míč pro nás. A půjde se střídat. Tak. Pepe končí. Ne, Pepe, to je jiný Pepe. Pepe nekončí, druhý Pepe přichází na trávník, takže už tam budou dva. No a u nás Ložek naskočí do akce, Chaplin, Paulinho a také Frimponga za Fosu-Mensaha. Ať tam máme někoho čerstvého, rychlého v té obraně. Paulinho. Ukazuje si tam Ložek, který tam chtěl míč, ale nebyli jsme přesní v tomto. Pozor, to je čerstvý Pepe. Evanilson. Bruno Costa. Namaso se tam uvolnil dobře a dostane se dokonce do zakončení, ale nedostane se ke gólu. Navíc byl pískaný offside a další střídání v krátkém sledu. Andrade za Loudera. 20 minut do konce. Potřebovali bychom ještě trefit alespoň jednou branku. Blouček na Hloška, ten si to musí teďka dobře zpracovat. Povedlo se mu to relativně dobře. Nachází tady Paulinha. Tak i na naší straně velká šance a tyčka. Paulinho bohužel neuspěl. Kde jsou zase všichni ty vole zatažení? Jste normální? Ty vole, co to bylo teďka za odraz? Arangis. Pod sebe. Ty vole, kdo to byl? Šik, Ježíš Maria. Fuh. Osm na střeli. 75. minuta. Dobře, Paulinho. Šik. Proč to střílel levačkou? Bože můj. Nastavil jsem ještě Šikovo střídání.
On bude zas brečet po zápase, že kdyby ho nestřídal, že určitě rozhodne zápas, tak jako předtím, ale už je unavený a už to je na něm vidět, že to není dobré. Skvěle, tady zajdu. Tady je to střídání. Hattrick si tady nepřepíše, ale mám tam teď čerstvého hráče. To teď bude důležitější, si myslím. Zajdu. Jako skála, neprojedete přes něj nijak. Další střídání soupeře, Frimpong na Čeplina. Ten zkusí najít Kaisera, ten se tam zkusí obmotat, dostat ke střele a po zemi překvapit Luněva. Ale ten chytá skvěle i v tomto utkání. Ačkoliv už dvě branky pustil. Pozor, pozor, pozor. Jedna z posledních šancí zápasu. Musíme ji přežít. Ty vole. Uf. Věděl jsem, že tam přihraje. Ale nepovedlo se to stejně zblokovat. Hložek. S Kaiserem. Také Palacios. Yes! Tak to je zase závěr jako hrom. To máme ve zvyku v závěru dávat góly. A zrovna Palacios se tam dostal. Který byl zmiňovaný v médiích. Dobře to udělal Hložek s Kaiserem, který mu tu příležitost samozřejmě připravili. Dobrou práci, dobrým pohybem a přehledem. A raději jsem to nechtěl střílet prudce, já jsem teda upřímně chtěl dát střelu po zemi. Ta se letos ve FIFA 23 dělá zase jinak než dříve. Musíte velice rychle, velice krátce jenom stisknout kolečko. Už to není L1 plus R1 plus kolečko jako dříve, protože to je teďka nová powershot střela. V téhle kombinaci tlačítek, no ale nějak mi to nevyšlo a šlo to více vzduchem. Ale golman na to přesto... Ty vole, běž! Pryč, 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 pryč! Pryč! Ty vole, dobře, borci! Shit, špatně. Nakonec špatně ještě. Kaiser tam ještě obětavě a je to konec. První výhra v Lize mistrů. Důležitá výhra, těsná výhra, krásná bitva. A vyhráváme 3-2. Šik, pozoruhodný výkon, co na to říkáte? Super výkon, ale myslím, že bude brečet. Myslím, že bude brečet, že jsem ho stáhl. Ale pochvalme ho, třeba ho to uklidní. A těsný zápas dokonce, střelili jste vyrovnávací branku nebo vítěznou branku v závěru. Doufám, že příště už štěstí nebude potřeba. Šli jsme štěstí naproti, to je pravda. Jo, jasně. Měli jste pochybnosti, že byste nemuseli vyhrát, to je otázka. Spoléhám na hráče, že do toho dají všechno. No a tak toto vypadá v tabulce. Posunuli jsme se akorát přes Porto, ale máme teď stejně bodů jako Brugy a právě proti nim nás čeká další zápas. Atletico tedy na čele, porazili právě Brugy 2-0 v posledním zápase, takže stále je celá skupina otevřená od 1. do 4. místa. No a jak to vypadá jinde? Liverpool a potom 4 body Ajax, Neapoli, Rangers. A Bčko je naše, Cčko Barca, Bayern, Inter a Viktorka, 4 prohry ze 4 zápasů, jak se asi dalo očekávat. Frankfurt, Tottenham, Sporting, Marseille, Chelsea, AC, Salzburg a Dynamo, Celtic, Lipsko, Real třetí, Šachtar poslední, Dortmund, City, Sevilla, Kodaň, PSG, Juventus, Benfica po 6 a Fortuna, Sittard poslední, 0 bodíku. Máme tady 3 hráče, kterým bude končit smlouva po sezóně a které si musíme pokrýt, pokud o ně nechceme v lednu přijít, i když Paulinho, to je od 23, myslím? Ještě by... No nebudeme to riskovat, nejsem si teď jistý, kde je přesně ta věková hranice pro to. A navíc jsou to hráči, se kterými chci prodloužit kontrakty, takže na to vletíme a uvidíme, co se nám podaří vyjednat. Kolik teď bereš mimochodem? Sakra, mi to zmizlo nějak. Aranquis bere teď 53,
tak zkusme začít na 53 a uvidíme, jak to dopadne. 53 na to kývne, ale chce tam výstupku, takže budeme to muset dořešit ručně, stručně. Žádnou výstupní klauzuli tam nechci, chce důležitou roli, no byl bys ochoten i pro střídající. Rotuje tam, je to důležitý hráč, ale střídají se, ale chce důležitou roli. A tak to jsme schopni pokryt, myslím. Délka smlouvy, má 33 let, řekl bych dvouletá. Nechce vůbec žádné prodloužení smlouvy, what the shit. Tak aspoň jeden rok. OK, nemá nic proti prodloužení. OK, už jsem myslel, že zase mají problém. Bez výstupní klauzule, paráda. A teď ten plat, já to musím navrhnout, tak budou chtít více, když tam nemají tu výstupku. Tak ti dáme o pár tisíc více, 58, bonus, kámo, dostaneš 50 litrů. A bonus velký nepotřebuješ, si myslím. A je to v pohodě, tak já myslím, že dobrý. Tyvo, co to je v té FIFA 23, úplně všichni hráči, když jim chcete prodloužit kontrakt, tak chtějí najednou výstupky. Doprčic to... Ne, odmítám. No a vydá, nakonec jsme se domluvili i bez výstupky. Spokojenost na obou stranách. A dopadlo to dobře i s Belarabím, takže všichni tři, kterým končí smlouva, vyřešení. A Belarabí tu smlouvu sám chtěl přednedávnem prodloužit. A tady teda je rád, že jsme se tady dohodli. Takže super, ceníme si tě, chlape. Další reprepauza, opustí nás hradecký Frimpong, Palacios, Šik a Hložek. A tentokrát tedy Král nikoliv. A relativně unavený tým soupeře, jak vidíte, skoro všichni mají teďka za sebou asi pořádnou šichtu, za to u nás v pohodě. Paulinho, Šik, Diaby, Serdemir, Palacios, Andriš, Baker, Kosonu, Tach, Frimpong a Hradecký. Připravení 100%. Další zápas v Bayerně, pojďme na to. Nkunku, 4 góly v posledních třech zápasech. Hosté dorazili. Kufříky připravené. A tady už jsme o chvíli později. V naší aréně, Bayerně. Těžký soupeř. Rasenballsport. Leipzig. Nebo chcete-li Red Bull, Leipzig, Lipsko. Hlasatel vyvolával jméno našeho golmana. Jehož dobré výkony budeme potřebovat, pokud máme uspět. Docela solidní dresy má Lipsko na tuhle sezónu. Je to takové přeplácáně nepřeplácané. Vypadá to v pohodě. A pojďme na to v letě, dámy a pánové, utkání zahájeno. Pojďme navázat na víru z Ligy mistrů i tedy před našimi diváky v Bundeslize. Baker trošku zariskoval. Další trošku riskantní přihrávka, ale stečí prošla na Palaciose, který teďka předvádí fantastické výkony. Rozbíhá se tam Paulinho, dostává tam balón a zkusí to z úhlu. Tohle guláši zvládl dobře. Ten v téhle sezóně chytá také skvěle a patří ke špici golmanů s vychytanými čistými konty, ale samozřejmě to je práce celé obrany, nikoli jenom golmana. Palacios a jeho přihrávka nevyšla. Pozor na Wernera, který se stal hráčem měsíce září, a Canales nebyl zbrklý, našel Nkunku a ten okamžitě posílá Lipsko do vedení. Tak tradičně velice, velice akční úvody zápasu, kdy v prvních minutkách padají góly většinu do naší sítě. To je třeba říct, že zatím nedokážeme najít recept na ten drtivý úvodní tlak vždycky, který nastane v úvodu zápasu. No a Nkunku, 6. gól v 11 zápasech. Stále se řeší ta jeho situace i v realitě. Baker skosen. Palacios tady proniká, Paulinhovi se nechtělo. Už se asi dost naběhal v těch prvních minutách. A
Bude to práce pro Šika, nebude, ještě Sardemir to tam posílá, ale k nikomu z našich se to nedostane. Diallo, jeho míč na Wernera, ten dostává balon zpátky a to nevyřešil úplně nejlépe. Teď mi přes tu pravou stranu, kde je Diaby, který také dobré výkony v poslední době, ale tohle mu nevyšlo. Tadič obtěžován a poslepu to tam poslal do miniaturní skulinky mezi několik hráčů, velice přesně. Diallo na ofenzivním výpadu trošku se zapomněl, Olmo, a jeho střela zastavena těsně Hradeckým, ale navíc byl v offsideu, ještě zpětná žlutá karta pro Olma. Jako zase ženská rozhodčí, myslím, že to prostě se v té dnešní době úplně šíleně přehání s tím feminismem a vším dalším, co tady nechci úplně rozebírat. Prostě OK, klidně, proč by tam nemohly být ženské ve hře a ženská rozhodčí a cokoliv, ale prostě teďka 90% zápasů pískají ženské ve FIFA 23 a tady jsem podělal tuhle akci, což je absolutně nereálné. A neodpovídá je to realitě, ale prostě, aby náhodou si nikdo na EA nestěžoval, že diskriminují ženy, tak tam musí být teďka všude samé ženské. Snad chápete, jak to myslím, nic proti ženám, ale je to šílené a tady je obrovská šance, která skončí gólem. Diaby to stihl ještě sklepnout do sítě, takřka z nulového úhlu. Hlavička těsně nevyšla, ale potom ta dorážka už ano. To byl pěkný pas od Sardemira, který tam našel Palaciose zase, ten... Strašně se mi líbí Palacios a jeho útočné myšlení, protože ten velice často vybíhá do útočných pozic a ukazuje se tam. A opět měl prsty v tomto gólu. 1-1 máme srovnáno. Tadič. Pátý Diabyho gól. Ke se rozjíždí pěkně postupně. Olmo na žluté kartě, pojďme ho provokovat, ať má červenou. Paulinho tady, dobře. Šik. Přes Diala se nedostal, ale ještě dobře zabojoval. A ani tentokrát se ten míč nedostane, kam potřebujeme. Dobrá práce obrany, Kunku. Werner si to předkopnul trošku moc. Uteklo mu to. Diaby ale nenajde spoluhráče. Teďka je to ze strany na stranu. Ani to nestíhám. Dobře, Kunku. To už byla další golovka, ke které se schylovalo, ale naštěstí dobrý blok tentokrát. Werner se mračí. A tam nepokrytý hráč. Xavier Alsterberg. Výhoda, nechme je dohrát tu výhodu a ubránit to, protože ten přímák by byl nebezpečnější a povedlo se to přežít. 3-4 na střely. A tady bude Palacios. Ty vole! Výborně, Hradecký. Uf. Tak tady chybička, tady jsem to totálně podělal. V podstatě jsem jim přihrál do šance. Pokračuj ale. Baker, Sardemir. Zkusí sám, nestihne to. Na druhé straně se řítí do akce soupeř. 3-3. Už tam máme podporu i Bakera, ale to byla nádherná přihrávka. A tah, ještě lepší sklus. Chtěl jsem říct, to bude out, ale letělo to nakonec dobře. Dobře pro ně, ne pro nás. Olmo a jeho klíčka. Werner zatím se nedokáže prosadit v tomhle zápase. A bude z toho rohový kop a ještě žlutá karta pro Paťase. Teď si nevybavuju za co. To bylo, jo, za ten... za tu řezničinu.
před 16. Takže samozřejmě jasná žlutá. Ani jsem si nevšiml, že to byl šik. Palacios to odklízí. Serdemir ještě lépe, tady to Bakker snad i stihne, nestihne. Hodně aktivní Olmo. Oh. Tak tady nevím, co Hradecký dělal. Tam mohl být podle mě. A taky tam byl, jenom to prostě pustil. No. Jako byl na tom místě, měl hromadu času. A prostě zase nepoužil ruce, no. Klasika. Kdyby normálně použil ruce, golmani ruce používají při podobných zákrocích. A natáhl je aspoň o centimetr a nedržel je u těla, tak to normálně chytí. No, ale nestalo se. Werner se tady konečně prosazuje a prosazuje se nepříjemně v závěru poločasu. Franziska Hummelberg. To je jméno. Dnešní hlavní sudí. Canales. Kunku. Naštěstí asi offside. Protože to už byla další gólovka, do které se tam hnal Olmo. Bakker musí dávat do prdele pozor. Nesprintujou mi obránci. Palacios. Serdemir. Šik. Diaby. Trošku pozdě, ale přece. A běž. Zkus to podržet ten míč. Ach, do prčic. Škoda, škoda. Šik musí dávat pozor na ten pressing. Tam snadno může někoho přetáhnout přes parky a může to být druhá žlutá. Werner si musel počkat a udělal to výtečně. Znovu Olmo. Uf. Dobře. Jsme se vymanili z toho nejhoršího a teď Šik nachází správným směrem nabíhajícího hráče, ale bylo to příliš slabé, ta přihrávka, tam se k tomu nemohl stihnout dostat. Dobře Palacios, ale neobere Olma o míč. Perfektní série přihrávek a tohle nevypadá vůbec dobře. A je to gól. 3-1. Bohužel 60. minuta a Lipsko utíká do dvougolového vedení. Zásluhou Tadiče a jeho střely. No. Tady to uvidíme celé ještě jednou. Škoda, škoda, škoda. Pojďme na ně vletět. Ještě to není prohrané. Ty vole. To byl hodně ostrý faul a Serdemir bude zraněn. Ale chtěl jsem říct, my můžeme běžet sami na branku, ale nechápu, jak jsme to mohli podělat. To mi není jasné. Takováhle jednoduchá přihrávka. Kosunu tady vyráží vpřed, ale znova Šik je úplně v háji, on musí střídat. Dvakrát podělal zpracování, které mohlo vést k samostatnému úniku. Za Ton Kunku s tím problémy mít nebude a je to rázem 4-1. Střídáme, ještě to nevzdáme. Už jsme v téhle hře viděli všechno možné. Hromady gólů, výsledky 5-4 a podobně, takže bojujeme, dáme gól a přiblížíme se z nejistí. A můžeme na to vletět, máme tam ty čerstvé hráče, ale ty vole, ten jejich pressing a šílené skluzy. To je brutus, jak agresivně Lipsko hraje, ale zároveň neskutečně čistě. Chaplin, Azmoun musí pálit a je to gól. 2-4. O dva góly je to přece jenom trošku veselější. Ale času není mnoho, času není mnoho. Chaplin si počkal na pravý okamžik, dostal potom pořádně nařezáno. Ale skončilo to gólem, takže ještě je to otevřené stále. Ty vole, další zranění, Hložek. Jenomže já už jsem vystřídal všechny. Ve snaze prostě něco s tím výsledkem udělat, ať už nemůžeme střídat, tak to je masakr. Řezníci z Lipska, který nám
kteří nám zranili už dva hráče. Pokud to bude něco vážného, tak to je průser, protože to jsou oba hráči na stejném postu. Azmun zkouší najít hložka. Na poslední chvíli tam ten prasák strčil nohu. Možná už by to byl gól. Ale vypadá to, že hložek to rozchodil, pokud to byl hložek, protože teď jsem si uvědomil, že jak jsem zběžel s hložkem, že už tam neměl ten flajster. Canales. Nezastaven, Kunku. Zastaven, ale čas zastaven není a velice rychle nám utíká. A stále potřebujeme dát dva góly, Guardiol se dostane také do hry. No a tady bohužel nikdo z našich. Nedaří se nám dostat míči, Olmo se tady protancuje. Hradecký to chytá, tam je úplně volný hráč. Král chce míč, ale ten by ho asi příliš dlouho nepotahal. Azmun tam zkusí projít. Je tu někde někdo? Není. Oh, dobře, Azmun. Král. Proč se Hudson Odoi vrátil? Dobře si tam zabíhala. Tohle je konec. Kdybychom teď ještě dali gól, možná máme čas to srovnat. Takhle už není šance. A ještě tu máme pátý. No a budeme tady mít konec utkání. Je tady jedna nastavená minutka po 7 gólech. To je skvělé rozhodnutí, hlavní rozhodčí. Ale vzhledem ke skóre na druhou stranu zase, proč to prodlužovat, to trápení. Hattrick Nkunku a bohužel nás Lipsko rozsekalo. Tak zraněný je nakonec pouze Serdemir, tedy z tohoto zápasu je to 5 dnů, takže to naštěstí není nic vážného. Pohmožděné rameno. No a máme tu také nějaké divácké tipy, první z nich je Uriel Antuna. To je mexický pravý záložník, 25 let, 76 overall a je volným hráčem. Velice rychlý, velice mrštný, dobrá vytrvalost také, slušný dribling, solidně vypadající hráč. Dále Antonio Blanco, 22 let, střední záložník, Caris, 71 overall, 4 200 000. A jeho přednosti především vyrovnanost, předvídání, dlouhá přihrávka, obecně přihrávky a obranné zákroky. A pokračujeme u Španělů, tentokrát Hugo Duro, a to je útočník pro změnu, 22 milionů, 78 overall. A zakončování, hlavičkování, takový univerzální útočník. No a ještě jeden Španěl, Pedro Porro, tentokrát působící v portugalském Sportingu, 82 overall, 43 milionů a rychlý, vytrvalý, technicky vybavený, skvělá střelba i centrování. Pokračujeme další porcí diváckých typů, skauti nám pilně pracují, postupně nám ty reporty házejí. Viktor Chust, 74 overall, to je stoper, 22 letý. Zde jeho vlastnosti, přednosti, dobré slušné hlavičkování, přihrávky, kontrola míče. U obranců zůstáváme, tentokrát český zástupce David Zima, 22 let, 8 milionů, Turin aktuálně, slušná rychlost na stopera a ne moc ideální hlavičkování, dobrý defenzivní přehled a obranné zákroky. No a nyní gólman Martin van de Voort, 20 let, belgický borec působící v Henku, 5 milionů hodnota a 9 milionů výstupní klauzule, 72 overall a reflexy 75. No a nyní už ofenzivní hráč Octavian Popescu, rumunský levý křídelník FCSB, 7 milionů, 73 overall, mršnost, rychlost, stabilita, jeho hlavní přednosti, slušná střela z dálky a kontrola míče. No a na závěr Diogo Dalot, portugalský pravý obránce Tottenham aktuálně, 78 overall, 21 milionů, rychlost, výskok, ale celkově hodně všestranný, dobrý i v defenzívě. Díky všem za tipy. No a nyní návštěva Veltins Arény. Čeká nás zápas proti Schalke, 12. ligové kolo. Krásné choreo, připravené. A opět hlavní rozhodčí žena, jako téměř v každém zápase. Jsme u míče.
Bílá sada dresů pro nás tentokrát a šestá minuta. Protiútok Schalke. Jejich sestavu vidíte právě teď dole. A to byl ostrý zákrok našeho borce a slečna už tohle dále nechce vidět. Raději nediskutujme. Vypadá to, že to nebude ani žlutá, takže buďme rádi. Bude akce pokračovat nebo ne? To je zajímavé, že to nadále pokračuje. OK. Takže pozor na to ještě. Mor. A to byl senzační gol. Tak Schalke využilo téhle situace. I když jsme je tedy zastavili, tak akce poté pokračovala, což vidím poprvé. Většinou, když jsme dávali tyhle, řekněme, sestřihy, nebo jak to nazvat, tak pokud vás, nebo vy jste je naopak zastavili, tak akce skončila, ať už navíc takhle daleko od brány. No ale Schalke pokračuje v ofenzivních snahách a zkoušejí to Zulu a Hradecký chytá. Pozor, tady je penalta. To by měl být Šik, ale penalty vůbec neumím kopat, takže uvidíme, co se bude dít. Zkusím někde doprava a trefil jsem zelenou. Jenom lehourince jsem o mikrometr posunul ten analog doprava a přitom to mířilo úplně k tyči, takže... Ty penalty budou letos náročné, než se to člověk naučí. No ale hlavní je, že srovnáváme na 1-1. A kdo jiný než náš hlavní střelec? Teď ale pozor. Standardka pro Schalke. Blíží se konec poločasu. Co z toho vymyslí? Pojďme se raději zatáhnout. Dobře, tam pracuje tah. Na dvakrát, ale stále Mora to pokračuje. A to je další gól Schalke. 2-1. Přestřelka pokračuje. Tady ještě stále první poločas. Tentokrát pro nás standardka. Tak, pojďme to tam zkusit někde fouknout. Tohle chce centr, tady to není na zakončení. Zdálnější tyčí, ještě pozor. Škoda, velká šance srovnat, nepodařilo se. Tady už jsme v druhém poločase. Samé standardky v tomhle zápase, jedna za druhou. Tentokrát zase domácí. Ani to kamera nestíhá. Pozor. Pozor. Třetí gol. 3-1 pro Schalke. Nezastavitelné útoky tohoto týmu. Ještě ale stále skoro celý druhý poločas a my teď máme pravděpodobně klíčovou šanci. Ta přihrávka nešla moc do běhu, co Nodoj, ale je dobře rozběhnutý a bohužel končí to tyčkou a tady se... Co to bylo? Další penalta pro nás. Dvakrát to tam rozhodčí pískal a... Šik, tentokrát dolevá na zelenou a... Tak gólman to vystihl. Ale Šik znovu gólmana překonává. Tak ještě stále žije naděje. Dva góly z penalt a pozor, protiútok, je tam Šik znovu, ale bohužel, dobrý nakonec, Paťas to musí vzít na sebe, hat-trick, já jsem tam čekal, jestli se tam Hložek zjeví nějak lépe, abych mu mohl přihrát, ale Šik byl hodně vepředu, tam už bych riskoval střet s obráncem, kdybych to tam nějak zpomalil. Takže technický pokus a je to nakonec tedy remíza 3-3. Tak to byl trošku bláznivý zápas. A hat-trick. Pro Paťase. No a tady je pohled na tabulku. 12 odehraných zápasů, 5. místo, Lipsko zatím s dvoubodovým náskokem na čele. Dortmund 2., 3. Bayern, potom Wolfsburg o zápas méně. Za námi Frankfurt a Freiburg bohužel také, takže ti nás můžou ještě přeskočit. No a nás čeká zápas s Bayernem. Tak to bude určitě zajímavé.
No, tak vyvíjí se to všelijak. Náš poslední soupeř Schalke 11, 5 remíz tedy. No a poslední je Hertha Berlin. No, tak uvidíme. Pomaličku se blíží ke konci základní skupiny, kde bojujeme o vše. A solidně bojujeme také v Bundeslize. A otevřené to máme také v poháru. Tak uvidíme, jak to půjde dále. Blíží se také další přestupové okno. Takže jsem zvědav. My nepotřebujeme nějak super mega posilovat, ten kádr máme solidní, ale budeme mít strašně moc peněz a pokud je nevyužijeme v tom přestupáku, tak o ně přijdeme. Ve FIFA se to nějak nepřenáší ten rozpočet do té další sezóny, i když tam jako přijde takový e-mail, který jakože zmiňuje, že jo, ale ve skutečnosti to tak není, takže to ještě uvidíme. Teď se ale loučím, mějte se krásně, hoďte like, pokud se vám video líbilo. Pište do komentů, jak jste na tom vy s vašimi kariérami, kde hrajete, za jaký tým, v jaké lize, jak se vám daří, co říkáte zatím na ten trošku hokejový gameplay, příliš akční podle mě. Dejte vědět. Mějte se krásně, naviděnou. Naslyšenou.